Nedávno jsme informovali o úspěchu kbelských siláků na mistrovství České republiky v benchpressu, které se konalo ve Vsetíně. Právě tam se dva závodníci ze Kbel probojovali na mistrovství Evropy, které se konalo od 20. do 26. května v Maďarsku. Ondřej Šťastný, mimochodem zaměstnanec kbelské radnice, a Luděk Šmíd se zde utkali s dalšími borci v tlaku na lavici neboli benchpressu. Ondřej v kategorii Master od 40 do 45 let získal úctyhodné 4. místo a Luděk Šmíd v kategorii juniorů do 75 kg po vypjatém boji získal místo 3. Tímto startem na mistrovství Evropy si kbelští závodníci vybojovali účast na mistrovství světa, které se odehraje v říjnu na Slovensku. Úspěchy kbelských závodníků budeme dál sledovat. Jsme na mistrovství Evropy v Maďarsku, utržili jsme 3. místo a já 4. místo v Evropě. Děkujeme vám za podporu a držte nám palce nadále. Ahoj, díky moc, děkujeme, díky moc. Ahoj, ahoj. Naschle, ahoj.